Podpoříte v poslanecké sněmovně paní místopředsedkyně jako sociální demokraté zpřísnění toho práva, které se týká exekutorů? Tak my jsme představili vlastní návrh, kde máme takových šest základních bodů, kde je potřeba jak si to napravit a mezi nima, mimochodem mezi těmito body, ta předžalobní výzva také je, tak samozřejmě tento návrh bychom asi nejspíš podpořili, pokud teda to bude v souladu s tím, jak pan ministr uvádí. Může ta předžalobní výzva opravdu odstranit ty absurdní příběhy, že ona cestující s ústí nad labem který jsme teď divákům vyprávěli, takže no. zapomene zaplatit kornu, pokud tu zaplatí a pak z toho vznikne... No dá se tomu dlužníkovi možnost, aby to mohl uhradit, protože kolikrát ani ta tu možnost nemá a najednou prostě přijde ten exekutor, takže jsou tam až takovéto vykřičené případy, takže ta předžalobní výzva bych řekla, že je dobrý zámysl a určitě bychom to podpořili.